Strana 55, cvičení 4. Přečteme si zadání. Rozhodně, které příklady jsou vypočítané správně. Správnou možnost označte křížkem. Tak vždycky příklad a dva různé výsledky. Tak já ho vypočítám a tam, k čemu, se do, k čemu dopočítám se, tak tam udělám kříž, křížek. No, kdybych se náhodou nedopočítala nikdy jednou. No, uvidíme. 80 krát 3 plus 7 je tady násobení a sčítání, takže násobení má přednost. 80 krát 3, 8 krát 3 rovná se 240 0 k tomu, 240 plus 7 rovná se 247, takže to bude křížek tady. Jedeme dál. 86 minus 80 děleno dvěma. Dělení, odčítání dělení má přednost 80 děleno dvěma, to je jako 8 děleno dvěma se se 4, 0 k tomu. 86 minus 40 rovná se 46, takže to je křížek tady. 850 minus 120 děleno 10, co má přednost? Dělení. 120 děleno 10, Dělíme 10, ubíráme 0, 12. A teďka pozor, 850 minus 12, takže minus 10, minus 2. Takže který výsledek je správně? 838. Tak, jo, takhle to musím udělat. No a teďka zkusíme, zkusíte něco vy. A který výsledek je dobře? Chvíli počkám. Teď si říkáte, co má přednost jste to vypočítali a nezapomenete od, od předu dopočítat. Tak, 40 plus 20 krát 3 rovná se 100. Další příklad. Pozor, násobení má přednost vynásobte a přidejte. 4 rovná se 400? Ne, já myslím, že 244. A poslední ukázkový. Co má přednost? Dělení. Mhm. Takže tohle minus výsledek. A je to 577. Podíváme se, Tohle máme dobře, no a ty poslední tři si myslím, že dokážete zvládnout sami.